prasátka. Bažince za rybníkem si hověla tři pruhovaná prasátka. Svalík, balík a bombelka. Sluníčko pěkně žálo, prasátku nic nechybělo. Ale tu za vámu od rybníka nečekaně chladivý větřík. Tak se mi zdá, že prázdniny končí, přijde podzim, přijde zima a nás začnou zrbat puši. A taky rybáčky, ocásky a kopítka. Víte co, kamarádi, postojíme si domečky. Domečky, to dá moc práce. Na takovou velkou práci je vždy dost čas. Jak myslíte, ale já se do toho pustím hned. Prasátko Bobelka se dalo do díla. Narývalo líru, nasušilo cihly a pak začalo stavět chaloupu. Svalík s balíkem si dál bez starosti hovili a Bobelkovi se smáli. Ty jsi hloupý, Bobelko, že se tolik třeš. Zhubneš a budeš mít pokrásce. Vytřepeš si všechno sádíčko. Ale už mám aspoň hotový domeček a vy nic. Na stromech už žlutne listí, taky byste měli začít stavět. Já budu mít domeček raz, dva. Tamhle je kupka sena. Vyvrtám do ní díru, budou dveře. Vyvrtám druhou, bude okýnko. Já si udělám chaloupku v roši. Podle se mi ho celá hromada. A opravdu, Cvalík s balíkem měl své chaloupky hotové za malou chvíli. Však už přituhovalo, začínala zima. Od severu se přihnal vítr větřisko. Už jsem tu, ze severu letím k vám, všechno listí odrám, na co přijdu rozdrám, rozvážu a rozmetám. Větře, větřisko, neopírej se tolik do mého domečku. Pomoc padá na mě, můj domeček ze sena mi uletěl. Větře, větřisko, nechej mě na pokoj. Já jsem slabé prasátko, neber mi mou chaloupku z rožky. Pomoc, nefoukej na mě. Jsem od toho, aby foukal, zahnal do děr hrabrovka a našrhal prasátku, co nemají pevný bůh. Lidi, pomoc, toto štípe, kam se mám schovat, vítr je docela všude. Svalíku, mě taky uletěl domeček. Co si počneme, zmrznou nám ocásky a rybáčky. Já vím, balíku, co uděláme, poběžíme za Bobelkou. Ano, poběžíme, jeho domeček je pevný, stojí ani se nehne. Obě prasátka uháděla proti větru k pěknému cihlovému domečku. Měl červenou střechu a z komína se kouřil. Svalík s balíkem začali bouchat do zavřených dveří a křičeli. Bobelko, odpust mi, že jsme se ti smáli, když jsi dělal domeček z cihel. Můj domeček ze sena mi rozházel vítr. Bobelko, odpust mi, že jsem se ti smál, když jsi z těch cihel stavěl dům. Prosím, pusť nás dovnitř, nebo nás větřisko ušlehá. Tak pojďte dál, ale rychle, a ten zbojník nevletí za vámi. Děkujem, Bobelko. Kdyby si nás nepustil dovnitř, bylo by s námi zla. Jo, a my jsme ti ani nepomohli, když si dělal chaloupku. Necháš nás u sebe celou zimu? Tak to buďte, stejně mi tady samotnému bylo smutno. A tak zůstala prasátka v cihlovém domečku a svobodně spolu hospodařila.